Ahoj děti, podíváme se na stranu 61, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte povrch kvádru. Tak, v úloze A vidím zde kvádr, zde jsou uvedeny délky hran kvádru a vidím zde i síť kvádru, kam jsou ty délky z tě, stran přeneseny. Tak, a jak já vypočítám ten povrch kvádru? sečtu obsahy všech jeho šesti stěn. A já ještě vím jednu věc, že protější stěny mají ten obsah stejný, protože jsou totožné. Takže já, když budu počítat povrch kvádru S rovná se, tak všechno budu násobit dvěmi, protože vždycky vypočítám jeden Obsah stěny, a potom to vynásobím dvěmi, protože tam jsou dvě stejné stěny. Tak, začnu tady tou stěnou. Najdu si tu protější, ta je tady. No a teďka se podívám, jak vypočítám obsah. Čili A B, takhle. No, takže tato délka je 5 cm. No a tady není uvedena, ale mám ji tady krát 3 cm. Krát 3 cm, fajn. Takže to je první dvojice stěn. Druhá dvojice stěn. Tady vypadá, jako když tady není uvedeno vůbec. A ne, vlastně tady je 5 cm. No a krát kolik? Jo, to je zase tady. Čili toto jsou dvě protější stěny a obsah vypočítáme 5 cm krát 2 cm. Tak a ještě poslední dvojice. Poslední dvojice a to jsou tady tyhle ty stěny takhle a takhle. No ale. No tak to je, to je vlastně tahle ta. Jo, já tady totiž, jo, tady mám 3 cm, to jsou tyhle ty 3 cm. Aha, vlastně krát tyhle ty 2 cm. Jo, ona je to tahle krát 2 cm, jo. Takže 3 cm krát 2 cm. Tak ukončím závorku a budu počítat. No a jak se v, tady mám v závorce násobení a sčítání? No samozřejmě násobení má vždycky přednost. Takže S povrch kvádru rovná se

s rovná se dvakrát, a teď to všechno spočítáme, co máme v závorce Sečteme 15, 25, a to máme 25, 31. Ale pozor, 31 cm čtverečních A teďka by to bylo, jako kdybych vypočítal jenom jednu červenou, jednu modrou, jednu zelenou stěnu, ale my je tam máme vždycky dvakrát, takže dvakrát 31. S rovná se 62. Centimetrů čtverečných Takže povrch kvádru o hranách 5 cm, 3 cm, 2 cm. S rovná se 62 cm čtverečních. Podíváme se na řešení. Malinko jinak napsané, ale výpočet máme stejný. No, takže to byla úloha A, a teď se podíváme na úlohu B. Tak, tu už si uděláte sami vypněte si video za chvilku, vypočítejte a já vám za chvíli ukážu správné řešení. Takže víte jak? Podobným způsobem, jako jsme dělali Ačko. Tak, vypněte si video. No a pokud jste si v tuto chvíli po výpočtu, máte všechno vypočítané, ten povrch kvádru, zapnuli video, tak já vám ukazuji řešení. Takže tímto způsobem jedna stěna, druhá stěna, třetí stěna. Sečetli jsme, vynásobili dvěma, rovná se 8000 mm čtverečných. Tak pokud jste vy sami vypočítali i úlohu B, tak jste opravdu na dobré cestě, jak se naučit počítat povrch kvádru.